Řekl bych první půli, že ta hra naše měla parametry, samozřejmě prohrávali jsme, ale myslím si, že jsme byli určitě lepším týmem. Nakonec to vyústilo k tomu gólu, což nás mělo podle mě nakopnout, protože že to byl gól do šatny. No a bohužel ta druhá půle, když to shrnu, tak začátek prostě nám nevyšel, zbytečně jsme měli ztráty, dostali jsme je na koně, oni tam měli samozřejmě standardky, no a pak k tomu utkání, kdy vlastně se podle mě čistýho času, já nevím, jestli se mohl hrát 15-20 minut, protože furt se to kouskovalo, furt se tam někdo válel, furt prostě něco se pískalo, jako ve finále i ty kluci z Karviny se pak smáli, co se tam vlastně dělo, takže to bylo to zajímavé. No. Tak řeknu teď popis, co jsem viděl na hřišti, nebo jak to bylo na hřišti, tam to vlastně myslím si tečoval, byl to takový oblouček, takže to nebylo žádný ostrý balón, já jsem si hlídal prostě jenom balón, koukám na balón a Bart prostě běžel, otřel se o mě a spadl. Takže můj pocit byl, že to samozřejmě penalta není. Teď jsem se na to díval v kabině a ten pocit mám ještě dvakrát větší, že to penalta není. Já se divím spoustě věcí dneska, protože když to vezmu, tak tohleto samozřejmě chápu, že třeba může vyhodnotit v ten moment, nebo prostě je to rychlý, to já všechno chápu, jo, ale pak ten VAR, nebo samozřejmě já nevím, kdo byl dneska u VARu, jestli tohleto viděl tam někdo, že to byl faul, nerozumím tomu, a zároveň ten hlavní rozhodčí by se měl na to 100% jít podívat. Nerozumím tomu, proč se nejde podívat. Protože jsem mu to říkal, říkal jsem mu, ať se jde podívat, že do mě naběhl, že jsem si hlídal jenom balón, koukal jsem celou dobu jenom na balón. Takže ať si udělá obrázek vlastně každý sám. Sam tak na tom hřišti on to taky vidí, jakým stylem, že on chce vyhrát, tak samozřejmě mi tam říkal, že by hrál balón, že by snad dal góla. Já říkám, to by za prvý by to 100% nedal, protože ten balón to byl oblouček a já ho měl na hlavě, takže určitě by do zakončení nešel. Ale samozřejmě jako dělá taky všechno pro to, aby prostě se Karvina zachránila, takže tomu zase rozumím. Tabulku sledujeme, no, prostě kdybychom dneska to zvládli nebo aspoň remizovali, tak bylo by to veselější, protože bychom zase tu Karvinu tam nechali, takhle prostě to je zase jsme tam blíž jakoby k tomu spodku, ale abych neházel flintu do žita, myslím si, že máme sílu a že další zápasy zvládneme. Tak mi přijde, že ten kádr Karviny, oni mají tam dobrý fotbalisty, nebo tam mají dobrý kluky, takže samozřejmě trenér Weber tam působil, že měl tam vlastně dobrou štaci, takže určitě impuls samozřejmě pro ty kluky je vždycky, to znám i já, že když se vymění trenér, tak ten impuls tam je, že jo, a prostě pomohlo jim to, no, vyhráli.